a 6. Petra Vlhová, olympijská vítězka ve slalomu z Pekingu. Petra předvádí svoji standardní jízdu. Vidíte, že opravdu se jistá v těch jednotlivých obloucích, když ty vyjezdila, když tady je malinko později. Vítězka 17. slalomu světového poháru zajela nejrychlejší sektor těmi emocemi, které z ní proudí ven přímo na svahu. Petra Vlhová je první, vynikající spodní Giovanni Agnelliho, 24 setin. Vlhová včera vedla po prvním kole také v obřím slalomu dnes.